Právě jsme vylezli z Denis. To je taková malá změna plánu, kterou jsem nečekal, protože Fiola mi slíbil, že půjdeme do IHOPu na snídani. IHOP byl přeplněný, to se nedalo. Takže jsme se museli posunout sem. A dneska se to neslo v podobném duchu jako včera. Mám úplně nadspaný břicho. Ale snažili jsme si vybrat něco, co není takhle předspaný a bohužel tam si nevyberete. No cokoliv vyberete, tak je vždycky velký. Prdele. Původně jsme chtěli, nebo Vojta chtěl, do Santa Moniky, což je pláž, je tam moře, což je super, ale aby jsme to všechno stihli společně s Bethesdou, tak je to skoro mission impossible, aby jsme zvládli 2 hodiny jet stykon k Santa Monice a pak zase zpátky. Takže jsme se rozhodli, že to si to necháme na později, že dneska vyřešíme spíš organizační věci, to už nestíháme a uvidíme. Letošní E3 a je to docela zajímavý, protože letos je tady jako hlavní banner tamhle, Uncharted 4, na tu se hrozně moc těším. Těším se, to vám ukážou na Sony konferenci. Zároveň a jsme úplně účastný, že jo, samozřejmě Assassin's Creed nový. U toho si nejsem úplně jistý. Co mě hodně překvapilo je Battleborn. Battleborn jste viděli v minulém E3 díle, vlastně Indiana. Battleborn, tyjo, nejsem si jistý, jestli to je hra, která může mít takovýhle velký, já nevím, ústavní plakát, ale zřejmě jo, protože mě se třeba osobně docela líbila, nicméně vím, že se řadu novinářů to neoslovilo. Chla by mě zajímalo, co se schovává v téhle dřevěn bedně s nápisem Electronic Arts. Fiola se rozhodl to zakempit na lavičce, takže jsem si zatím řekl, že se tady porozhlídnu kolem. První věc, co mě překvapila, kolik je tady lidí. Úplně šílen, jako čekal jsem, že tady bude hodně lidí. Ale že jich tady bude tolik, to jsem vážně nečekal. Hrozně nechutně moc narváno. Musím si jít rychle postavit do fronty. Ještě ten proces je jednoduchý, prostě jenom přijdeme, ukážeme tohle a vezmeme si, nebo dostaneme vstup, který nám dá možnost kdekoliv tady natáčet. S tím, že my čekáme v řadě, která bude takhle tam dozadu, úplně tam, úplně kolem, ale pokud třeba jste tohle zapomněli, nebo chcete se sem vypravit, máte médium nebo blog nebo tak a nestihli jste registrovat se nebo vás nepřijali poprvé, tak můžete vyzkoušet štěstí, můžete si stoupnout tady téhle řady. Pointa téhle řady je v tom, že vás můžou registrovat na místě. Minulý rok jsme to takhle udělali s Týnou a s Digim, kteří tady byli jako s náma navíc a nebyli registrovaný včas, tak jsme je registrovali tady na místě a všechno dopadlo dobře, takže hodně štěstí pro všechny tyhle lidi, kteří se chtějí dostat na E3. Letos je to prej hodně limitovaný, hodně limitovaný, jakože si dávají velký pozor. Vlastně i u nás byl několikrát problém, že jsme byli zamítnutí, mohli se nám psát a říct jim, hej, to je jaký divný, ne? A oni jako řekli, je, promiň, tak jo, tak tady mám. Protože já jsem byl schválený okamžitě, ale třeba Vojta jsem musel znova akreditovat znova a ještě 2 kolegy taky, takže tyjo. Proč jsi mě tady chtěl, abych ti nesl zavazat, nebo abych byl součást tvýho... Abys mi dělal otroka. Tvýho trapního vlogu. A když budeš hodnej, dostaneš na ramek s Pac-Manem. Už dorazila první část redakce, asi ta nejhezčí část redakce. Musela dělat heslo, protože ho neumím napsat. A chcou prostě heslo na Wi-Fi a neumí se připojit, chudáčci. Chudý, ví. To jsi napsala? To jsem napsala. Ty mě tady nebýt, tak normálně umřeš. No. Ty vole. Protože tu máme sevna, takže jenom zachrání. To nejde. Tady papáme palačinky. Co to máš za telefon?
Superior Nexus. Pro 10 hodin oni prostě přijeli, já jsem sotva stala, ty jo. Mešikana. Zvykej si. To tak křivý, ale to je v pohodě. No počkej, to nemůže být křivý. Pevnostní rovnice, člověk. Je to křivý, pojď se jí to padá sem. Si bude nudat. Počkej. Si bude nudat, jak jsem měl zahrát Rock Band. Koho? Rock Band. Já se ještě nenudím. Tady jsem navrtal šroub, aby to... Ty vole, udělej si sám, ne, ty vole. Tak co mám dělat? Ten statist stojí 2 kila, ty vole, tenhle. 370 korun. Pojď, ty si tam budeš radši ty vole šroubky. Než, aby si skoupil za 3 kila nový, ty vole. Ježiš, nech to být. Svítí to? Nesvítí. To nemá, to asi vůbec nesvítí, víš? Připraveno. Natáčí to, pojď sem ty kudí. Máme pohyblivou kameru, lo. To nemá ani fiola. Hej, pojď sem. Tak je to tam červené. Nahrává to. Je tam, ne, je tam připraveno. Už jsme to zmačkali, ale předtím. Asi 4x jsme to zmačkali. Jak počkej, přijdeš, jo? 3, 2, 1, začínáme. Kam mám přijít? Boom, bitch, get out of way! To je útok na Sevna, ty vole. Hej, si to... Pojď, dozvím se zas, ať má prostor. Pojď se, nečí rád. Se trochu... Pojď se, počkej. Počkej. Já jsem to byl útok. Pojď pohladila tu tyč. Mě to zničíš, ty stavky. Mě to spíš zahodí a zničí ti kameru, jako. To neschodí. Můžu to... Tak co, děcka, co máte dělat? Máme pracovat. A co děláte? Máme stylat informace. Kašlete na to, ty. Přemýšlíme o tom, jak budeme pracovně naplňovat. To je super, že o tom přemýšlíte, co byste to začali dělat. Víš, co je dobrý? Musíte být ready. Já si připadám, jak ty 2 kidi, jak je tam přišel táta s prdnou, jak byli se jí od barvy, já nevím, jestli jsi to viděl. Prej, co jste udělali špatně? Ano, celou dobu se tady pouští prostě nějaké dementní video, který se tady chlámou, že? A jí neřízky. Do Filovi neposílej tohle. Tohle teda pošlu, musíš říkat, věděl, jak mi to kašlete. Kaja za náma přijela a bude se tady mnou starat. Jo, přivezla se. Přivezla řízky. Tohle to musím ukázat Vojtovi. Vojto, tohle to je press room. Tady můžeš jakoby kdykoliv vegetit, když je ty plty, nebo chceš toto. Je tady, když se podíváš, tak tu dávají i oběd. Aha, prosím tě, málo kdy no, se na tebe dostane, protože jak je to tady dostaný. First, přesně tak, většinou jsi poslední. A to jsou většina, jakože mně připadá, že dělají oběd pro 30 lidí a zbytek má smůlu, takže tak. Jo. Je. Ale, co bys mohl udělat? Prosím, myslíš, že bys mi mohl dát limonádu? I pro sebe samozřejmě. Pojď do toho. Tady dávají limonádu, vy to zase víte, ale to je taková tradice, prostě dáme si limonádu, tak. Nezapomeň na let, jo? První let? Ne, tak jasně. Nejříve. Krok 1, vezměte kelímky. Krok 2. Stačí? Stačí tak malinko. Já jdu i tohle. To mělo jméno. A jdu. OK, tak. Like, real talk. Real face G4. He's a real face G4. He looks around. You want some ice? No problem. You want some ice? Yeah. I got you. Yeah. I'll give some more. Oh, sure. Yeah. Oh, thank you. One more? I think it's all right. You sure? It's all right for this one, all right? It's not all right. It's now all right. No, thank you. Yeah. Perfect. Cool. Yeah, help each other. That's what it is. Thank you. Tak, to je krok 3. Krok 4? Wireless. Wireless internet. Tak. Jo, tak takový je heslo. Já jsem zkoušel už z minulosti, že tady funguje, si pamatoval, PR, E, SS. Jasně. S tím, že E je 3. 2015. Já jsem si to zapamatoval blbě, já jsem myslel, že to je E3 Press.
2015, takže jsem zadával tohle. No, no každopádně. Počkej, musíme, jo, no. Připijme si na to, že Vojta se dostal jako developer do press media. Okay. Jsem kameraman, kdyby se někdo ptal. Tak, tak jo, zde. Seba, nemohl bys mi prosím odlučit konzervu? No, já se snažím, ale nevím, jak se používá tady ta věc, kterou jsi mi dala. Možná jsi na to přišel. No tak ne. Víš, ty tě musíš propenetrovat. Propenetrovat. Aha. Pátkou. Aha. Já jsem si to vážně měla držet, ale já ti nechám tvůj čest. Udělej bytek. Dáš si zeměřit. To nejde nějak vůbec. A jo. Čumek musí jde ruka a zaříze si to do ruky. Retardní mají nakupovat, ty myslím tady tohle, tyhle. Tohle baty. To není, drah, on má to, rád růžovou. Je to drahý a těžký a prý, že tady tady Robin. Končí prdelka, jo. Nemáš chodit tak přede mnou. A víte, kam ty prasata jdou? Do mekáče. Já ne, já ne. Já tam nejdu, já vás doprovázím. Jo, jo, prý, koupíš mi burger baty? Ne, jsem řekl, že ty mě zveš na burger a chtěla tam mít baty. Aha, on si koupí 7 cheeseburgerů, víš, ale... Vy si to nevěříte. 7 cheeseburgerů. Nechcete říct. Fuj, Seven má 7 cheeseburgerů. Řekl vám tajemství. Baty mi dluží kilo. Teda, to je ale fakt tajemství. No, možná už víc, no. Ne, žádný. Já jsem jí to naakumuloval. Ty vole, to se dodrží. A simuluj, že tamhle třeba jde před tebou běží Final Fantasy. Tamhle ten rákosník zase povídá o novém Final Fantasy. Vypadá to na nové Final Fantasy. Tady je kočička. Čau. Ahoj diváci, vítáme vás u dalšího streamu. Teďka bude Ubisoft, podíváme se na nejnovější hry, určitě se dočkáme i Syndicateu. Myslím, že jsem u Assassin's Creed Syndicate. Hry teďka, co se týče Assassin's Creed, dostal se pytel. No, začali to vydávat každý rok, nevím, jestli to je zrovna dobře pro Ubisoft, jelikož ta kvalita se mi zdá, že na tom jde poznat. Hello, party meter. Hello. Ne. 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 Ne, Fatburger ne. A co Denis? Ne, ne prostě, smůla. Jdeme tamhle, koupíme si kokůrky a jablíčka. Zdravě, vole, zdravě. A levně. A už stačilo, jako. Bylo strašný. My, jo, já vím moc dobře. Ta snídaně je strašná. No. Víš, že ještě horší, když jí musíš sníst celou? No, vím, no. Že si tam nenecháš, že těch 10 dolarů. Právě míříme na Bethesda v konferenci. Jsme zvědaví, co nám tam ukážou. Ale já jsem daleko víc zvědavý, jestli mě tam pustí. Protože by tam správně měla být baty, takže budu muset dělat, že jsem baty, já nevím, jako dlouhý vlasy mám. Já myslím, že ti chybí prsa. To je to, bohužel. Takže asi si zeptanou, vy jste Zuzana? Tak odpovíš? Ano. Ne, odpovíš jinak. Říš ano. Jo, takhle, já nevím, jak to... Říš ano. Jasně, to jsem já. Já se mi nepoznávám. Já jsem se na press konferenci od Bethesdy dostal. Bohužel Vojta ne. Měli jsme tam menší problémy s lístkem, takže zatím E3 neprobíhá úplně přesně jak chci. Jestli jsme tady hlavně kvůli Black Hole, hlavně kvůli novinkám, ale tak ty press konference k tomu patří. Vojta někde zůstal nahoře sám v Hollywoodu a jsme domluvený, že v případě, že se pak nedostane sem, tak uděláme to tak, že se jednoduše sejdeme potom mimo vlastně u toho nápisu Hollywood, jak jsme tam včera byli. U Starbucks, no. Když paní ta show bude super, tak se těším. Are you coming to the tree?
Po několika technických problémech jsem se konečně dostal dovnitř na konferenci. Musel jsem si vystát frontu. Vlastně jsem lístek dostal jenom náhodou, protože rozdávali zbylý lístky. A teď jsem tady. Strange things that happen here, no stranger would it be. Every man at midnight in the hangar. Are you? Thank you all for being here with us. We put this show on for you to show the whole world what we're up to and what's coming from Bethesda over the next year. There's also a lot of folks joining us on YouTube and Twitch right now. So hello to all of you, wherever you are in the world joining us. Bethesda všem vyrazila dech. Bylo to atmosférický, bylo to energický, bylo to skvělý vykopnutí E3. Nezažil jsem zatím za tu dobu, co jsem, nebo co jdu na... Co furt hraješ? Já hraju Fallout Shelter. Vyšlo to před chvilkou. Řekli nám to, že se to máme stáhnout. Jaký se má vybrat číslo Falloutu? Ok, tak když ti to řekli, tak samozřejmě je to v pořádku. Takže Vojta evidentně bude celý zbytek večera už jenom hrát Fallout Shelter. Vy byste si ho měli zkusit taky. Na Bethesdě konferenci vy uvidíte ze záznamu komentovanou na Indiánovi, tak já doufám, možná už tuhle dobu tam je, když vydáváme tenhle ten blog, tak já doufám, že jste si to užili stejně jako my. My jsme byli přímo v tom sále, bylo to velmi zajímavý, měli jsme náramky svítící a nakonec, a to je hodně super, vy jste to mohli vidět i v tom streamu, tak jsme dostali speciální figurky, kde je Doom, kde je Dishonored a samozřejmě Fallout. Mimochodem, napište nám do komentářů, co si vymyslíte o přístupu Bethesdy k fanouškům, protože ta celá konference se nesla v tom duchu, že oni jsou strašně nakloněni fanouškům. Jestli to cítíte takhle stejně, tak mi dejte vědět, protože mě to docela zajímá. Vojto? Pro mě já hraju. Ani se nerozloučíš?